Dobrý den, milí diváci, vítejte při sledování nejnovějšího magazínu Jindřichohradecké televize, tentokrát s premiérovým datem vysílání 10. června. Od 3. června má Jindřichův Hradec další partnerské město. Tentokrát se jim stalo město tokajského vína, termálních lázní i mnoha historických památek. Maďarský Sáros Patak pojí s Hradcem nejen bohatá historie. Zástupci obou měst našli během svých setkání mnohá společná témata, na kterých by rádi stavěli spolupráci. Občané Jindřichova Hradce se tak mohou těšit na nové kulturní obohacení života ve městě. Po úspěšné 20-leté spolupráci s Neckargemindem má Jindřichův Hradec další partnerské město. Tentokrát je potřeba se vypravit trochu dál, a to až k východním hranicím Slovenska a Maďarska. Právě zde leží město Sáros Patak, česky překládané jako Šarišský potok. Sáros Patak se nachází na severovýchodě Maďarska v Zemplínském pohoří. Pokud byste hledali na mapě, tak můžu napovědět, že v Zemplínském pohoří dozrávají hrozny tokajského vína. Kromě věhlasného vína se může Sáros Patak pochlubit mnoha slavnými rodáky. Pocházela odtud například svatá Alžběta Durínská nebo proslulý rod Rákoči. A právě František Rákoči II. Je osobou, která spojuje Jindřichův Hradec a maďarské město. František Rákoči II. Byl tady v Jindřichově Hradci jako student v studentské koleji, to znamená Muzeu fotografie a Muzeu Jindřichohradecka, a je právě součástí toho evropského projektu kulturní cesty. Kontakty Jindřichova Hradce a Sáros Pataku začaly už vloni v listopadu, kdy maďarské město organizovalo konferenci zaměřenou na uherského knížete Františka Rákočiho. Další setkání starostů proběhlo v polské Jaroslavi. V Jindřichově Hradci se pak celé jednání o spolupráci slavnostně završilo podepsáním smlouvy o partnerství. A začátek spolupráce byl navázán v rámci projektu Evropská kulturní cesta Františka Rákočiho II. Právě proto, že zástupci tohoto maďarského města byli velmi aktivní, projevili velký zájem, tak ta příprava podpisu spolupráce byla velmi krátká a v podstatě proběhla během jedné poloviny roku. Delegace z Maďarska si mohla prohlédnout místní likérku, nemocnici, plavecký bazén nebo kompostárnu a sportovní halu. Během třídenní návštěvy se hosté zúčastnili také programu oslav 20-letého partnerství s německým Neckargemindem. Během jednoho víkendu tak oslavil Jindřichův Hradec 20 let spolupráce s jedním partnerským městem a začal partnerskou spolupráci s novým. Hradečáci tak ukázali, že si zahraniční spolupráce opravdu váží a umí hledat cesty, jak se vzájemně obohatit. My jsme v podstatě se setkali poprvé ve středu, kdy teda jsme ještě doladili některé podrobnosti, ale spíš jsme tu návštěvu ladili do té společenské formy. A tak, jak vidíte, kolegové ze Sáros Pataku se účastní všech akcí, které organizujeme. Do Jindřichova Hradce jsme přijali teprve včera odpoledne, přesto jsme si už stihli prohlédnout mnoho památek. Velice si pozvání do vašeho města vážíme. Setkali jsme se tu s milým přijetím a příjemnými lidmi. Slavnostní podepsání smlouvy o partnerské spolupráci proběhlo 3. června v prostorách refektáře Muzea fotografie. Kromě obou starostů zde byli přítomni i zástupci integrovaného záchranného systému nebo místních škol. A právě školy by mohly v budoucnu využívat například možnosti výměnných pobytů. Oba představitelé měst však našli i další oblasti, kde si města mohou přinést vzájemné obohacení. S panem starostou jsme se shodli, že partnerská smlouva nekončí podpisem. Je potřeba ji především naplnit obsahem. Nejrychlejší formou se mi jeví například spolupráce a výměny folklorních souborů. Nemůžeme vynechat ani školství a turismus. A netajím se tím, že bych byl rád, aby také podnikatelské subjekty obou měst navázaly kontakty. Těší mě nadšení obyvatel Jindřichova Hradce a tak věřím, že využijeme i možnosti výměnných pobytů žáků a studentů. Családok, baráti, közösségek látogatnak egymáshoz,
már a település vezetőitől függetlenül. Én az itt élők lelkesedéséből, vendégszeretetéből én komolyan érzek arra garanciát, hogy ez rövid időn belül megvalósulhat. Rozšíření zahraniční spolupráce je na radnici důležitým tématem. Nová partnerská města bude mít Hradec i na Slovensku nebo v Rusku. Šároš Páták tedy není jediným novým partnerem. Navázání spolupráce s tímto maďarským městem považují obě strany už teď za velmi vydařené. Děkuji panu starostovi, zastupitelstvu i celému městu za milé pozvání. Myslím, že obyvatelé Jindřichova Hradce můžou být na svoje město hrdí a srdečně vás všichni zveme k nám do Šároš Pataku. Z Jindřichova Hradce Eva Mustrová-Marvanová a Jitka Čechová. A zástupci radnice vítali i hosty z dalšího z partnerských měst. 2. června přijeli do Jindřichova Hradce občané Neckargemindu, aby se zúčastnili Jindřichohradeckých slavností Dnu města a společně oslavili partnerství obou měst, které letos slaví jubileum. 20 let spolupráce mají za sebou města Jindřichův Hradec a Neckargemind. U oslav pořádaných k jubileu partnerství vítali Jindřichův Hradec obyvatele německého města. To partnerství bylo na základě už dříve nějaké spolupráce dvou gymnázií právě z Neckargemindu a našeho, kteří slavili v loňském roce 25 let a město před 20 lety se přihlásilo k tomuto partnerství oficiálně. Letos přijeli právě studenti na výměnný pobyt, ty, kteří budou dneska tady, tak zase naši studenti pojedou v září právě na výměnný pobyt do Neckargemindu, jako každým rokem to probíhá. V kapli svaté Máří Magdaleny ale zástupci hradecké radnice nevítali jenom německé studenty. Partnerské město přijeli navštívit i dospělí obyvatelé Neckargemindu. Více jak 100 hostů si při pobytu v Jindřichově Hradci mohla užít připraveného programu. Otevření, dejme tomu, všech muzeí, můžou navštívit městskou věž, můžou navštívit hladomornu, podívají se i na státní rad a zámek a samozřejmě se zúčastní veškeré kulturních aktivit, které město pro ně připravilo. Ale, jak říkám, je to hlavně záležitost toho, aby i studenti, i občané viděli, jaké ty města vypadají a možná i do budoucna právě si tu našli své přátelé a své kamarády. Slavnostní přijetí se neobešlo bez poděkování zástupcům obou gymnázií, která spolu na začátku 90. let navázala první kontakt. Myslím si, že celá ta spolupráce mohla vzniknout proto, že zde byli lidé, kteří měli dobrou vůli. Na české i německé straně jsme stáli o pořádání výměnných pobytů. Měli jsme a stále o to máme zájem. Ta spolupráce se tak dařila, že prostě po 5 letech se radnice obou měst jako dohodly, že zavřou partnerství měst. Takže vzniklo vlastně od zdola a potkalo se spousta občanů v té době a nejhezčí je teď, když po 25 letech přijedou na výměnu děti už těch žáků, kteří se měnili poprvé v tom roce 90. Partnerství mezi Jindřichovým Hradcem a Neckargemindem ale už dávno není jenom o spolupráci gymnázií. Nejenom, že jednáme o tom, jak ty samosprávy fungují, jaké záležitosti nás čekají právě třeba při nových novelizacích zákonů a diskutujeme i samozřejmě dneska i ohledně velké migraci z jižních států sem. To znamená, i tyto věci se nás spojují a ta diskuze je opravdu na úrovni a říkáme si, co je plusová záležitost a co není. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr Kronika. Státní hrad a zámek v Jindřichově Hradci hostil na začátku června velkolepou policejní událost. Třetí nádvoří se rozeznělo hudbou pražské hradní stráže. Slavnostnímu vystoupení předcházelo i udělování policejních cen. Třetí nádvoří státního hradu a zámku patřilo 7. června hlavně policistům. Česká policie tu za přispění města zorganizovala promenádní koncert hudby hradní stráže a policie České republiky. Celý tento koncert je věnován 25. výročí založení policie České republiky jako moderního policejního evropského sboru. Koncert je určený pro širokou veřejnost, pro policisty, občanské zaměstnance, ale i například pro turisty, kteří do zámku na hlavní nádvoří zavítají. Velkolepé vystoupení bylo spojeno i s předáváním policejních cen. Zhruba je připraveno 25 ocenění, jsou to medaile krajského ředitelství policie Českého kraje 1. a 2. stupně, je také připravena pamětní mince jeho Českého policejního ředitelství a je připravena i medaile za záchranu života od policejního prezidenta. Ceny za záchranu života byly zlatým hřebem celé události. Týkaly se nehody z 21. května, která se stala u Chlumu u Třeboně. Právě tady zachránili dva jindřichohradečtí policisté Lukáš Michalík a Vít Korbel lidský život.
Toho večera nějaký řidič jel po hrázi rybníka a spadl do vody. A v tu dobu okolo projížděl oznamovatel, který nám tady tu celou událost oznámil. A ten si všiml, jak nějaké vozidlo spadlo do rybníka. Tak neváhal, zajel za hlídkou za náma, my jsme stáli opodál, celou věc nám nahlásil, mezitím zavolal záchranný sbor, potom jsme s kolegou vzali na místo, zjistili jsme, že opravdu vozidlo je ve vodě. Takže já jsem vlezl do vozidla a pokusil se to řidiče dostat z vozidla, což se mi povedlo po několika pokusech se mi podařilo dostat z toho vozidla, no. A za pomocí kolegů a oznamovatele, kolegy a oznamovatele jsme ho vytáhli na břeh. Oceněni byli ale i další policisté za svou činnost a taky občané za přínos a spolupráci s bezpečnostními složkami. Cenu tak dostal například starosta Jindřichova Hradce Stanislav Mrvka anebo velitel jindřichohradeckých hasičů Jan Všetečka. Stejně slavnostní jako předávání cen bylo i samotné hudební vystoupení. Dnes je vše přizpůsobeno už letnímu období, takže nás čekají samé příjemné známé skladby, například z muzikálu Noc na Karlštejně, ale také je připravená skladba Žltém a také jsou připraveny skladby ze známých policejních filmů, protože se přece jedná o policejní koncert. Hudba hradní stráže je slyšet hlavně na všech slavnostních aktech, které se týkají Pražského hradu, třeba při vítání velvyslanců a dalších státních událostech. Hradní stráž hostuje ale i v zahraničí, třeba loni zajela reprezentovat náš stát do Vatikánu. Pro širokou veřejnost těleso hraje spíš zřídka, i proto byl koncert na nádvoří zámku výjimečným zážitkem. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Pátek 3. a v sobotu 4. června probíhaly v Jindřichově Hradci Dny města. Tradiční událost doprovázelo krásné počasí a tak si jindřichohradečáci i další návštěvníci mohli vychutnat připravený program plnými doušky. Začátkem června se na Státním hradu a zámku v Jindřichově Hradci opět odehrály městské slavnosti Dny města 2016, které pro návštěvníky připravilo město společně s kulturním domem Střelnice. Oslavy odstartovaly v pátek na 3. nádvoří koncertem Jana Budaře a Anny K. se svými kapelami, které navštívilo kolem 2000 diváků. Připraven byl skutku bohatý program, takže rozhodně bylo z čeho vybírat. Zde na 2. nádvoří za námi je vidět bohatý program hlavně pro děti, historické kolotoče, hry, soutěže. Na 1. nádvoří za chvilinku bude komentovaná prohlídka nebo komentovaná ukázka mláďat tygřat u Sorického. I na 3. nádvoří se toho hodně dělo. Malí návštěvníci si mohli vychutnat Fešáka Píno se svým pořadem pro děti, či si zaspívat s Ivetou Blanarovičovou. Dospívající a mládež se těšili z hitů Terezy Kendlové, následoval koncert Milana Schellingera a jeho kapely a plejádu zpěváků uzavřela Petra Janů se svojí skupinou Amsterdam. A celý program vyvrcholil velkolepou show zvanou Videomapping. Bude se jednat takový průřez historií a budou tam moc vidět diváci například Křižíkovou fontánu, úzkokolejky, možná i něco ze sportovců tady legendárních Jindřichova Hradce. Samozřejmě je to tady spousta v Jindřichově Hradci v našem krásném městě, co se můžeme pyšnit. Takže to by tam na tom videomappingu mělo být vidět. Celý sobotní den byl také zdarma vstup na Černou věž, Městskou věž, do Muzea fotografie a moderních obrazových médií, do domu Gobelínu a také do výstavního domu Stará radnice. Po oba dva dny také probíhaly v našem městě oslavy ke 20. výročí partnerství mezi městy Jindřichův Hradec a Neckargemünd. Z Jindřichova Hradce Jitka Čechová. Také v letošním roce završí Jihočeský festival Concertina Praga svá vystoupení koncertem v Jindřichově Hradci. Vítězové a laureáti festivalu předvedou všem zájemcům svůj talent v pátek 17. června v Rytířském sálu Hradeckého zámku. Rád bych pozval na závěrečný koncert Concertina Praga. Jedná se o 48. Jihočeský festival této známé velmi populární soutěže. Tento koncert se uskuteční na Státním hradu a zámku v Rytířském sále a jste všichni zváni. Místní klub historických vozidel VCC Jindřichův Hradec připravil již 7. ročník soutěže s názvem Veteráni Jindřichohradeckem. Soutěž je zařazena do seriálu závodu o pohár hejtmana Jihočeského kraje a také do poháru Federace klubu historických vozidel.
V sobotu 21. května dopoledne zaplnilo dolní náměstí v Jindřichově Hradci desítky skvostných historických vozidel. Konal se zde slavnostní start orientační soutěže, odkud jednotliví závodníci vyjížděli na projížďku nádhernou krajinou České Kanady. Čekalo je několik zastávek v obcích, kde plnili jednotlivé úkoly. Účast je nádherná, dokonce větší, než jsme doufali a čekali, a vidím, že tu je spousta vozidel, nejenom z té novější historie, ale i z té starší, což je vidět tamhle za mým pravým ramenem zejména. A někteří to pojali i tak, že se oblékli dobově, což je teda taky krásné. V Deštné, která byla jednou ze zastávek, si mohli závodníci prohlédnout místní muzeum, občerstvit se a pokračovat dál svoji cestu za sbíráním bodů. Všichni byli vybaveni jízdními výkazy, do kterých pořadatelé na jednotlivých stanovištích zapisovali dosažené body. Úkoly byly mnohdy nesnadné, ale většina závodníků brala svoji účast spíše jako přátelské setkání s ostatními milovníky krásných vozidel. Těch se sešlo opravdu velké množství. My jsme byli připraveni na 80 vozidel celkem a to asi překonáme tentokrát, protože po internetu se přihlásilo téměř 50 vozidel předem a spousta pak dojede během dne, protože si to třeba rozmyslí na poslední chvíli vzhledem k tomu počasí. No a tak očekávám, že bude tak 100 vozidel. Z toho počtu 30 motorek. Celá akce vyvrcholila v Pluhově Žďáru, kde bylo připraveno pohoštění a hudba k tanci i poslechu. Soutěž byla velmi vydařená a zájem mezi hradečáky o vozidla velký. Již 25. června se můžeme těšit na 17. ročník výstavy elegance, jízdy zručnosti a orientační jízdy historických automobilů a motocyklů do roku výroby 1985. Z Jindřichova Hradce Jitka Čechová. Připravenost žáků do silničního provozu, právě to je hlavním posláním soutěže mladých cyklistů. Tentokrát hostila obec Studená již krajské kolo, kde mohli změřit své síly reprezentanti jednotlivých obcí jižních Čech a nechyběli tu ani zástupci z Jindřichova Hradce. Krajské kolo soutěže mladých cyklistů se uskutečnilo na začátku června v obci Studená. Sešli se zde vítězové z oblastních kol a dostali tak možnost prezentovat své město před konkurenty z celých jižních Čech. Dnešně vyvrchala soutěž mladých cyklistů krajským kolem, které je pořádáno právě dnes v obci Studená. Každoročně dopravní policisté se podílí na této soutěže, ať v kolech třech oblastních, v kole okresním a zároveň tedy v kole krajské, pakliže je v rámci našeho jindřichohradeckého regionu. Policisté obecně jsou rádi tomu, že mohou spolupůsobit na dopravních hřištích při výuce dětí, neboť právě silniční provoz je problematický nejen o prázdninách, ale můžu říct, každoročně několik dětí má vážné dopravní zranění právě, protože nezná pravidla silničního provozu. Soutěž mladých cyklistů je u nás již tradicí. A to nejen v kraji, ale i po celé republice a dokonce v Evropě. Právě letošek je výjimečný tím, že žáci dostanou možnost bojovat nejen za svou obec či kraj, ale dokonce celou zem, a to přímo u nás doma v Česku. Evropské finále bude probíhat koncem září v Ústí nad Labem. Tu soutěž pořádá samozřejmě Ministerstvo dopravy, oddělení BESIP spolu s Ústředním automotoklubem České republiky. A je to soutěž, které se účastní samozřejmě vítězové z různých částí Evropy, z různých zemí Evropy. Účastníky této soutěže jsou žáci základních škol. Proto na výsledcích můžeme pozorovat, jestli děti znají předpisy, zákony a ví, jak se mají na cestách chovat. Právě připravenost žáků do silničního provozu je jedním z hlavních poslání soutěže mladých cyklistů. Ta úroveň účastníků určitě roste, protože na školách se páni učitelé a paní učitelky věnují tomuhle tomu a je to už taková prestižní docela soutěž, jsou tady prostě adepti, kteří už jezdí leta, takže si myslím, že je to velice dobře, protože se říká, nejde nic, když nejde o život a tady o život jde, že? Takže si myslím, že účelem té soutěže je naučit děti prostě se pohybovat na silnicích a co nejvíc tady zamezit tomu, aby přišli k nějaké úhoně. Obec Studená v minulosti již úspěšně organizovala oblastní kolo. I proto jim bylo letos svěřeno zhostit se také kola krajského. Na dopravním hřišti mohli proto žáci a hosté spatřit v uniformách státní policisty, městskou policii z Dačic nebo třeba členy Českého červeného kříže. Právě Dačice se staly velkou podporou k organizaci letošního krajského klání.
Obec Studená je v ORP Dačice, mají tedy jako jediní zatím vybudované dopravní hřiště a z toho důvodu nás požádali o pomoc, protože my už dlouhé roky pořádáme oblastní kola a máme s tím větší zkušenosti než obec Studená. Takže vlastně poskytli jsme městskou policii a celý odbor dopravy, který můžete vidět za mnou, dělá překážkovou dráhu. Vítěznými družstvy pro Jižní Čechy se v letošním roce stali pro první i druhou kategorii žáci ze základní školy Šumavské Hoštice. Na druhém místě se mezi staršími umístil Jindřichův Hradec, u mladších zase stříbrnou pozici zaujali soutěžící z Českých Budějovic. Ze Studené Josef Čech. Vždycky jeden den v roce patří Žižkova kasárna dětem. Právě k jejich svátku chystá Jindřichohradecký prapor už tradičně velkolepou podívanou, takže si i letos mohli malí hosté v kasárnách prohlédnout ukázky zbraní, bojové techniky a vůbec si udělat představu o tom, co může obnášet vojenská profese. 44. lehký motorizovaný prapor nezapomněl ani letos uspořádat už tradiční den dětí. Jindřichohradecká kasárna se malým návštěvníkům otevřela 26. května. Armáda jako taková se otvírá veřejnosti už poměrně dlouhou dobu. My jsme se k tomu samozřejmě připojili. Jednou ročně pořádáme pro zdejší základní školy, nejen z Jindřichohradce, ale z blízkého okolí, Den otevřených dveří, kde prezentujeme jak vojáky, armádu jako takovou, tak naši bojovou techniku a jsou splněny další doprovodné akce. Ve vojenském areálu nechyběly ukázky ručních zbraní i vybavení Jindřichohradeckého praporu. Velký zájem sklidili třeba bojové a obrněné vozy anebo ukázky bojových technik. Vždycky, když jdeme na boj zblízka, ne už Musado, už se to jmenuje boj zblízka, tak se musí člověk prostě rozcvičit, tak to ukazujeme tady dětem jako zábavnou funkci, nebudeme tady dělat kliky, běhání, protože to je nadlouho. Pak následují pády, protože to je asi to nejhorší. Protože se musí umět dobře padat, i ten, co útočí, nebo ten, co prohrává. Protože fakt, když blbě padne, tak ono to bolí. Pak je nějaká průpravka, to jsou údery, loktem, rukou prostě, hlavy jsou tam, taky se můžou použít. Používají se prostě nejtvrdší části těla. Máme tady bojové vozidlo Iveco. Máme to vlastně nahoře, máme spražený kulomet 50 cal, který se ovládá zevnitř z vozidla na počítači přes joysticky. Je to vozidlo, které má 7 tun. Tady je lezecký trenažer Jakub, který mají vojáci postavený na to, aby si nacvičili pohyb po budově a skalním terénu. To znamená, jsou tam okna, balkony, učí se jak lezení, tak slaňování. A hlavně takový ty navazovací techniky, jištění při tom pohybu ve vertikále a nějaké další dovednosti, to znamená třeba to samé v noci nebo z výstrojí s nějakýma stíženýma podmínkama. Na práci jindřichohradeckých vojáků se děti jenom nedívali. Sami si mohli vyzkoušet třeba spojovací techniku praporu anebo si prohlédnout výbavu jednotlivců. Jako si můžu ošát naprosto všechno. Technika je zabezpečená, zbraně jsou vybité a je všechno k dispozici dětem, aby vyzkoušeli, co všechno technika vydrží. Každý rok je při dni dětí v Jindřichohradeckých kasárnách opravdu živo, což platilo i letos. V průběhu dne prošlo areálem armády více než 800 malých návštěvníků. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Letos už potřetí vypukne v historickém jádru města multižánrový festival Živý Hradec. V parku pod gymnáziem, v Husových sadech a taky v muzeu fotografie se objeví celá řada nejrůznějších umělců. Živý Hradec letos vypukne při předposledním červnovém víkendu. Začínáme první velkou akcí v červnu a je to akce od 17. do 19. června, multižánrový hudební festival Živý Hradec. Doufám, že už je to akce tradiční, že už všichni hradečáci vědí, o co se jedná. Je to hudební festival od pátku do neděle, především v parku pod gymnáziem, na takovém tom plácku u tenisových kurtů, u dětského hřiště. V programu je od pátku, v pátek večer v 19.50 začínáme alternativní scénou, kde uslyšíte skvělé kapely, budeme hrát až do půlnoci. Všichni mají možnost najít takovéhle malé programky na informačním centru, už teď je máme po všech možných restauracích, kavárnách, kdekoliv po městě jsou k dispozici, i na plakátech ty informace najdete.
V sobotu pokračujeme takovou rodinnou stage, kdy předpokládáme, že vezmete děti, maminky, babičky a všichni si najdou to své. Začínáme ve 2 hodiny a odstartuje Václav Koubek, písničkář, folkový. Myslím, že to bude takové prima zahájení a večer takový asi největší tahák je kapela Oceán a Monika Načeva s Michalem Pavlíčkem od 8 hodin. Určitě přijďte, hrajeme opět do půlnoci v tu sobotu. A nedělní program na neděli jsou připraveni Swinging Saxophones, to už nebude program v parku pod Gimplem, ale přesuneme se do Husových sadů na takový ten malý kruháček v Husovkách. Určitě všichni hradečáci vědí. Swinging Saxophones je vlastně orchestr místní základní umělecké školy pod vedením pana Stráníka. Uslyšíte saxofony a swingové melodie, bude to určitě super. A ještě předtím máme takový doplněk toho festivalu a to je Radim Vizváry, je to mim, skvělý mim, teda jeden z nejlepších vůbec u nás a ten vystoupí tady v Muzeu fotografie ve 2 hodiny. Do festivalu muzejních nocí se 20. května opět zapojil i Dům gobelínu kulturních tradic a řemesel. Návštěvníci si prohlédli stará řemesla, která si mohli vyzkoušet i na vlastní kůži. Připraven byl program pro děti a velkým překvapením se nepochybně stal i slavný komiks Čtyřlístek a jeho zvířecí postavy. Své dveře veřejnosti otevřel předposlední květnový pátek Dům gobelínů. Již 5. rokem dostali při muzejní noci návštěvníci možnost projít si prostory Tkalcovského muzea, prohlédnout si stará řemesla nebo si vyzkoušet různé výrobní techniky. My jsme si přichystali pro obyvatele Jindřichova Hradce a blízkého okolí muzejní noc v rámci festivalu muzejních nocí. A je to takový svátek, kdy připravujeme dlouho dopředu, zveme do našich prostor řemeslníky s nejrůznějšími technikami, většinou techniky, které se váží k textilu, ale i nějaké příbuzné. Letos se zájemci učili motat provazy, tkát na stavu, přijíst na kolovrátku nebo háčkovat. Velkou novinkou představovalo pletení z orobince. To předvedla nositelka tradice, která patří mezi hrstku výrobců, co ovládají starou pletací techniku. Z vodní mokřadní rostliny vyrábí tašky, koše, misky i další vymoženosti. Dělám to, co generace před námi považovali za úplně samozřejmé, zpracovávali všechno to, co kolem nich vyrostlo. Já pocházím z Bakova nad Jizerou a v Bakově, Bakov byl středisko, velký známý středisko, kde se vlastně z orobince hodně pletlo. Takže já jsem se to učila od pletařky, která prostě tam se to přidávalo z generace na generaci a ona mě učila úplně stejným způsobem, jako to bylo dříve. Od prvních krůčků vlastně opakováním toho, co ona mi ukázala, až jsem se dostala prostě k těm hotovým finálním výrobkům. Samotnému pletení předchází dlouhá procedura, kdy se připravuje smotný materiál. Ten čas se začíná počítat v listopadu, kdy vlastně je sklizeň orobince od listopadu do začátku března. Pak se otýpky orobince musí sušit, když jsou usušený, tak se musí vyloupat, roztřídit. A to jsme asi tak někde začátkem září a před vlastním pletením se zase orobinec znovu namáčí a pak se teprve dá sednout takhle k té formě a něco vytvořit. O tom, že lze hravě zpracovat a zakomponovat i další přírodniny, přesvědčila návštěvníky paní Zdena Gebrová z Plavska. Máme certifikovanou ukázkovou přírodní zahradu a protože ta zahrada dá strašně moc materiálu, tak já veškerý ten přírodní materiál zpracovávám do vazeb, ať už do suchých, anebo do kombinovaných se živejma. A přej zimu, když je sníh a nedá se tvořit, tak šiju takový hlouposti pro radost. Aby si mezi tvořením mohli návštěvníci odpočinout, byla otevřena kavárna a pořadatelé pro tento rok přichystali i speciální překvapení. To je knížka od autora Jaroslava Němečka, protože do Domu gobelínu, do Jindřichova Hradce, na zámek i do dalších prostor přijel slavný Čtyřlístek, Fifinka, Mišpulín, Pindia a Bobík a tuto knížku prodáváme na pokladně, podepsanou od autora Jaroslava Němečka. Na přítomné děti čekala soutěž, při které sbírali razítka za splněné úkoly. Za své dovednosti obdrželi odměny.
Z Jindřichova Hradce Lucie Havlíčková a Jitka Čechová. Muzeum Jindřichohradecka plánuje představit činnost Českobudějovické katedry výtvarné výchovy. Pedagogové i studenti z Pedagogické fakulty Jihočeské univerzity předvedou svá díla v křížové chodbě minorického kláštera. Na vernisáž můžete přijít už 23. června od 16 hodin. Další výstava, výtvarná výstava v Muzeu Jindřichohradecka začne již 23. června od 16 hodin a bude se jednat o výstavu katedry výtvarné výchovy Pedagogické fakulty Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. A výstava je nazvaná Sami spolu dohromady, což znamená, že svá díla zde budou prezentovat jak pedagogové této katedry, tak také studenti. Bude to takový výběr, kurátorský výběr, společný výběr vlastně profesorů, teda pedagogů Jihočeské katedry výtvarné výchovy. V sobotu 21. května uspořádal místní klub plastikových modelářů tradiční výstavu a soutěž s názvem Papírová růže. Sál Domu dětí a mládeže se tak po celý den zaplnil několika desítkami detailně vypracovaných papírových modelů. Klub plastikových modelářů má v našem městě již mnohaletou tradici. Nadšenci se schází pravidelně jednou týdně, aby si sdělili své zážitky či nové poznatky a porovnali své výtvory. A o tom, že je celorepublikově mezi modeláři konkurence opravdu veliká, jsme se mohli přesvědčit 3. květnovou sobotu. Porovnat své výkony a zasoutěžit si přijelo do našeho města mnoho milovníků tohoto netradičního hobby. Dneska je tady tradiční výstava a soutěž papírových modelů. Jsou to vystřihovánky, které se vydávají v Čechách, v Polsku, anebo jsou šířený přes internet. Modeláři si je jako zakoupí nebo vytisknou doma z internetu, slepí a přivezou je na soutěž. Pro malé nadšence papírového modelování organizuje každoročně Dům dětí a mládeže kroužek. V současné době na něj dochází 5 mladých a nadějných modelářů. Jedinou podmínkou k přijetí do kroužku je věk 6 let a znalost písmen a číslic, aby děti dokázaly jednotlivé části modelu správně přiřadit. Práce na jednotlivých modelech mnohdy zabere i dlouhé měsíce. Jednoduchá vystřihovánka pro dítě je, já nevím, za 1-2 večery slepená. Složitá vystřihovánka, několika stránková, kde je to třeba část města nebo velký rozsáhlý model techniky, je na několik měsíců každodenní práce. Při hodnocení výtvorů se bere v potaz čistota vystřižení a také čistota lepení. Zájem o papírové modelářství mají sice především chlapci, ale ani mnohá děvčata nezůstávají se svými výtvory pozadu. Důkazem je mladá a velmi nadějná Pavla Nymburská, která již oslavila mnoho úspěchů. Nejvíc hrdá jsem na čokoládový město Orion. Se mi trvalo 3 roky, ale je moc hezký, je velký. Je tam hodně staveb. Soutěži jsem vyhrála a tyhle soutěži jsem 2x3. Nejbližší velkou akcí klubu bude veřejná modelářská dílna, která se uskuteční v sobotu 10. září v Domě dětí. Více informací je možné najít na internetových stránkách www.papírovémodelářství.cz. Z Jindřichova Hradce Jitka Čechová. Sportovní část magazínu začneme pozvánkou. Na neděli 19. května se plánuje výšlap kolem Radounky. Osadní výbor této místní části připravil trasu, která bude zajímavá jak pro děti, tak pro dospělé. Akce začne ve 13 hodin. Já bych chtěl pozvat spoluobčany města Jindřichova Hradce na akci, která proběhne v neděli 19. června na Radonce. Start bude v době mezi 13. až 13.30 na dětském hřišti u restaurace Rytíře v Radonce a bude to vlastně akce, která se jmenuje Výšlap kolem Radonky. Trasa bude dlouhá asi 4,5 km, bude schůdná v pohodě i pro kočárky a na trase budou děti vlastně hledat večerníčkové postavičky a trasa by mohla být zajímavá i pro dospělí lidi z toho důvodu, že hodně lidí neví ani, že už je vlastně zpřístupněná obora tady na Radonce a myslím si, že by to mohlo být i příjemně zprávený odpoledne pro dospělí, protože trasa vlastně povede i částí ty obory. Ukončení bude vlastně na dětském hřišti tady na kopečku
A určitě pro každého tady bude čekat na nějaké občerstvení. Třetí květnovou sobotu uspořádal gymnastický oddíl v Jindřichově Hradci první ročník memoriálu Karla Parmy. Soutěž byla uspořádána na počest zesnulého dlouholetého předsedy oddílu a oblíbeného trenéra, který loni tragicky zemřel. Tělocvična Slovanu patřila v sobotu 21. května gymnastice. Proběhl zde přípravný závod v povinných sestavách všech kategorií. Všechna děvčata odcvičila tzv. Čtyřboj, mezi který patří sestava na bradlech, na kladině, přeskok a prostní. Účast na závodech byla velmi vysoká. Je tady 100 dětí a jsou z Jihočeského kraje, ale i z Pelhřimova, přijedou děti z Pardubic, z Chrudimi, z Horních Počernic. Jsou to povinné sestavy od nejmladších dětí, některým je dokonce 4 roky nebo 5. A pak je to základní stupeň, mladší žákyně, starší žákyně a juniorky i ženy. Díky sobotnímu závodu se všechny cvičenky důkladně připravily na krajský přebor, který se uskutečnil 29. května v Pelhřimově. Gymnastika je velmi náročným sportem, jehož cílem je všestranný rozvoj lidského těla a udržení zdatnosti a celkové dobré výkonnosti. I přes svoji náročnost však zájem o tento druh sportu mezi dětmi přetrvává. No, zájem docela roste, malí holčičky přijdou. Problém je už trošku s trenérama, protože my jsme snad poslední, který trénujeme zadarmo 3x týdně 3 hodiny, takže docela je to jako náročný a navíc děti, než vůbec začnou dělat nějaký gymnastický prvky, tak to trvá třeba 2-3 roky ta příprava. A kdo není tak jako důslednej a takovej trošku žádostivej, tak pak ty děti odcházejí i na jiný sporty a to nás dost mrzí, protože ty děti jsou dobře připravený a pro tu gymnastiku je vlastně nezískáme. Mezi sportovci najdeme převážně děvčata, která musí velmi tvrdě cvičit. Intenzivní tréninky probíhají 3x týdně pod vedením zkušených trenérů. Já jsem Lucie Šoršová, je mi 9 let, cvičím 5 let. Baví mě gymnastika a mám hodně medailí. Je mi 7 let a baví mě gymnastika a mám hodně medailí. V příštím roce oslaví gymnastický oddíl v Jindřichově Hradci již 60 let od svého založení. Můžeme se tak těšit na velké oslavy gymnastiky v našem městě. Z Jindřichova Hradce Jitka Čechová. V sobotu 21. května se hrály jindřichohradecké házenkářky poslední utkání v letošní sezóně. V tomto kole první ligy doma přivítali Kobylisy. Hosté chtěli bodovat, aby si v letošní sezóně zajistili konečné druhé umístění v tabulce. Dohrávkou 22. kola se s první ligou 2015-2016 rozloučili házenkářky z Jindřichova Hradce. Ani v ní si ale nenapravili reputaci z pokažené sezony. Doma podlehli pražským Kobylisům a v tabulce tak zůstali na předposledním místě s jednociferným bodovým ziskem. Kobylisy ale přijeli do Jindřichova Hradce s jasným cílem, a to vyhrát a udržet si konečnou druhou příčku v tabulce. V prvním poločasu jim domácí tým ještě situaci komplikoval. Byl pozorný v obraně a produktivní v útoku. Po úvodních 30 minutách prohrával o jedinou branku. Po změně stran házenkářky Jindřichova Hradce absolutně odpadly. Nic se jim nedařilo. Hráčky v ofenzívě kazily přihrávky. Jejich střelba byla slabá, o čemž nejlépe vypovídá skutečnost, že brankářka Pražanek Pavlína Drahokoupilová inkasovala pouze 8x. Závěrečný klaxon, který ukončil nejen utkání, ale také nepodařenou sezonu, byl proházenou Jindřichova Hradce vysvobozením. Z Jindřichova Hradce Roman Pyšný a Ondřej Alexandr Kronika. A to je ode mne pro tentokrát všechno. Mějte pohodové dny a budu ráda, když se opět setkáme u některého z dalších magazínů naší televize.